Já už si nepamätám, fakt. Já jsem teď byla s jedním. Ale takový nemailo. Ale ty si tiež jako musíš se vláčit s každým. No tak všechno je třeba zkusit, ne? No, pozri tam na toho, jak je ztracený. No co, já jsem paťák. To bych klidně zbalila. To by som zbalila ja, kebyže chcem. Девушки, простите, не скажете, как мне найти ближайший ресторан? Do you speak English? No, English. Я могу говорить по-русски. Víš по-русски? Jsi zbláznila, ne? Vůbec. Что? Ресторан есть ближайший кушать. Jo, jíst? Ага, да, есть. No, my jsme zrovna si říkali, že bychom se šli někam najíst, tak kdybych chtěl třeba jít s náma, že bychom se šli najíst, víš? С nami? Spolu, Вместе. Ага, окей, хорошо. Dušana? Александр. Ahoj, já jsem Barbara, čau. Alexander. Ahoj. Ahoj. Ty si originál Rus teda, hej? Оригинал из России, да. Ale kde tady bydlíš? Bydlíš v Praге? Jo, v Praze, v Praze. Остановка Андел, знаешь? Андел. Zastávka. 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 Co si ještě dáme? Tak 3 vodečky vás poprosím, jo? Je to jisté. Jste mali, pane? Можно минеральную воду? Jsi v pohodě? Что в походе? Minerální vodu? Daj si vodku, ne? Но водку, мне плохо от этого. Plocha? Čo? Aká plocha? Оригинал рус. Čo je plocha? Počkaj, ti je zle? Okej, takže ty keď sa napiješ, tak ti je zle. Ako ja. No to Možná. určitě teda. Ты из Чехии? Nie, ja som zo Slovenska. To je vedľa. Славянска, Татры. Áno, presne. Большие горы, маленькая страна. No, да? hej. A Tatry sú veľmi pekné. No, tak hezký, že několik Čechů se ho teď vůbec nevrátilo. Что? To neřeš. Takže tady máme 3 vodičky. Tak, prosím. Já pánovi. Спасибо. Další po 3 vodky. Děkuji, já si zoberem sama. Další. Ještě tak si dáš s náma, ne? Не, будет плохо, честно. Ale podívej, takhle to uděláme. Co ty na to, viď? Alkoholik. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdravě. Одну только. Na zdravě. На здоровье. На здоровье. No, dávaj. Tak. Rovnou si to tam lupne, no pojď, prosím tě, tady zaostáváš. Do dna. Nazdar. Никакого, не. Fú. Так вы студентки? Ne, já jsem třeba futuristka. Тоже турист? Futuristka. Futuristka. Прости, Брамбора. Brambora? Ty jsi mi řekl Brambora? Já jsem Barbora. Já jsem si představila, já jsem Barbora Orákulová. Nepamatuješ? Прости, Оракула. Pane Vrchý, prosím vás, nemáte tam někde Bramboru? Brambora je zemiak. Na co? Na chvíli, prosím vás, na chvíli. No jo. Tady to máte, vydejte. Hele, podívej. Barbora, Это Brambora. картошка по-русски. Картошка. Dej si taky Bramboru. Barbora. Kartoška. Tohle ti Bramboru. Sešo, vstávej. Bye. No, myslím, že toto jsme vyhrali. Teda. Hele, podívej. Je tvůj, jo? Můžeš si ho vzít, užij si s ní, to bude hodně srandy určitě. Tak vyhrá. Lečný, závěrečná. Co?
Co? Tuhle násosku si vemte sebou, láskavo. Cože? No... Ty vole, Sašo, stávej. Zri, Sašo, pojďme ho Hele, odvězt Sašo. domů, dobré? Sašo, Anděl, kde na Andělu bydlíš, hele, stávej. Já mám Ty adresu vole. tu na... Tak to si asi zaláme taxíka, ne? Zavolám. No pojď, hele, pomož mi, Ježišmarja. No prdele, takovýho rusáka, to originál rusáka. Počkej. Zober mu nohu, ruku, všetko. Pojďme, 3, 4. Kokos. No nám toto treba. Rusák. Perfektní. Já ho zbalím.